ještě se předtím najím. A jdu na to. Že měl bych to vzít takhle šikmo trošku. Stožár mě navede. Doufejme. Takhle nějak orientačně to vemu. No, tak už se objevuj. No, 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 no. Tamhle ten ostrůvek asi. Tady bude někde ten stožár. Bych řekl. No jo. No proto. No jo, to je kratoučká vzdálenost. Tady to zalomím. Zastav, zastav, zastav. Vylez. Štěrk. Tak. Jdu tam. Ne, já mám 27 levelů. To nemůžu vlastně. Co se to zase děje? Teď tohle se nikdy nedělo. Možná, že by to bylo kvůli tomu. Tomu. Stronghold, to je blbost, ne? Ach jo, to je materiál tohleto. Tak se vypni. Úplně se vypni. Co na to graf? Nic. Paměť nedošla. Takže já bych šel za těma myšma. Tam si nadělal další 30. level, vrátil se zpátky. Enchantoval knížku, vrátil se sem, skočil tam, zabil se. To by šlo. No, ještě to brnění bych si měl sundat. To je škoda. No, až teď budu doma, tak si sundám brnění. Takže já myslím, že já bych si tady měl udělat nějakou slejzačku. Já nemám kýbl. Nemám železo. Film. Ale tady jsem nebyl. Tady jsem nebyl. A je tady. Kalhoty se hodí. A nic jiného. Jo, takže tady jsem si ukázal, že mám jít tudy. Těma šutrama. Tady, že mám jít tudy, dolů. Jsem tady. Naházím tam oči. Hele, tady oko bylo, jsem si ani nevšiml předtím. Ne! Já tam nechtěl skočit! Vždyť já jsem tam neskočil, co to je, proboha? Podvod. Ne, ztratím 27 levelů. A kalhoty. No, ty jsi dobrý draku, ale... Jako co má být tohleto? Kde jsem se to objevil? Ostrůvek smrti, nebo co to je? To se mám jako tamhle dokostkovat, nebo co? No stejně draka nemůžu v životě zabít. To můžu rovnou skočit dolů a zabít se.
Teď jsem měl skočit do toho portálu a ne, že tam jenom dám oči a ono mě to sežere. Ach jo, 27 levelů, taková škoda. No. Život se jinak dostat nedá. Mám takový dojem. Tohle se ničí čím. Krumpím. No, podívám se aspoň na ocenění, když už jsem tady. Tak to je tohle. Obě všechny biomy. Jsou dobrý. Já tady jezdil půl života jenom po lodi. Kdyby mi aspoň řekli, kolik jich je, kolik jsem jich objevil, kolik zbývá. No, zabít draka. Když abych šel dál, tak musím zabít draka. To je dobrý. Kdybych věděl, že mě to zcucne, tak bych aspoň se o to pokusil. No, ale aspoň uvidím, kolik mi ubere. Když mám takovýhle brnění. Je docela tvrdý tady to. Jsem se na tebe nekoukal, co řveš? No, že jako za tohle by asi jen tak dvě sedmička. Teď se kouknu na Endermany, ty mě dodělaj, no, už jde po mně. Ať si domů, pomoc. Kdyby to šlo nějak se sportnout. Ale co když se tady vykostkuju na to a zabiju to mečem, půjde to. Draku, nech mě. Já nic. Ježiši Maria. Oh. Sice mě to málem zabilo, ale dobrý. Tak to už bych to asi neměl rozsekávat. Jde po mně! Asi doplním životnost. Zabiju aspoň ten jeden léčící. Praštil jsem ho listem. Co to mělo být? Už bych to mohl přežít nebo aspoň zničit, kde jsem to byl tady. Zrovna tyhle nízký. Je, jak to bylo? No, to přežil. Já to přežil. No, těch kostek mám málo, že bych zkusil nějaký vysoký, který by mi k něčemu byl. Tam v životě nevyskáču. No, jsem bych možná mohl. Ne, takhle ne, hodem, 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 hodem. Jen půl srdíčka. Zajímavá taktika tohleto. Nech mě draku. Já už se stejně nevléčím, takže už maximálně bych mohl nějaký tohle oko zabít, nebo co to je. To by mě rovnou sejmulo. Tak mě sejmul drak. No. Tak to nebylo moc úspěšný teda. Au.
No nic. Ale ocenění mám.